V noci z 8. na 9. května kolem 3. hodiny raní hlásili noční hlídky z Pochůzky po Milíně, že slyší dělostřeleckou palbu. To se již rudá armáda probíjela na severu mezi Teplicemi a Mostem přes pozice Hitlerovců ku Praze. Za vydatné pomoci partizánských jednotek kapitána Olesinského došlo k ostrým bojům při osvobozování příbramy a hlavně při vyklízení kasáren. Také v Milíně udržovali bojovou pohotovost ozbrojení příslušníci z řad revoluční gard. K velkému rozruchu a napětí dochází v obci 6. května, kdy se roznesla zpráva o tom, že z Prahy po písecké silnici prchá K.H. Frank. Domy podél hlavní silnice i celá ulice byly vyprázněné. Milínci vydechl, když se potvrdilo, že zvolil cestu k útěku jinudy. Od středy 9. května projížděly mlínem kolony prchajícího německého vojska, které hledalo záchranu u američanů. K průjezdu nestačila silnice a tak jejich dlouhé kolony přejížděly i přes vrch Běl, odtud přes Dražka a Kojetínem dále na jich. Na volných prostranstvích pastvin pod Kojetínem i v polích kolem Milína zastavovali Němci k odpočinku, jídlu a k pití. Hladů měli dost. Za jídlo měnili i výstroj, cukr a tabák. Ty dny bylo hrozné teplo, všude byla mračná prachu, od pásů tanků, obrněných vozů, aut i koňských potahů. Ve čtvrtek 10. května byly již německými hordami doslova ucpány komunikace, jak od Dobříše, tak od Sedlčan a Kamíka i od Vltavy ze Zlákovic. Největší hrůzu u Němců způsobovaly zprávy o pronásledování Rusy. Místních lidí se neustále pod pohruškou zastřelení vyptávali, kde jsou partizáni a Rusové. Když někdo v panice vykřikl válečný pokřik Rus, Rus, nechávali vše ležet. Ani se neoblékali a ve zběsilém úprku štvali koně, motorky, jízdní kola a cesta necesta odjížděli z tábořišť. Po potvrzení milných zpráv se opět vraceli nebo přijížděli jiní. Opuštěno zůstávalo mnoho výstroje a výzbroje, Mnozí ve strachu před spravedlivým trestem měnili své uniformy za civilní oblečení nebo si strhávali vojenské hodnosti a označení, odhazovali válečná vyznamenání a pálili dokumenty. U rybníka Bahno vojáci předášeli pažby pušek o stromy a zničené odhazovali do vody. Bylo tu potopeno i mnoho pancéřových pěstí a granátů. Aby uspíšili svůj odsun, zabírali hospodářům v milíně i v okolí koně i z povozy. Ty pak s nákladem nechávali stát a pouze na koních prchali. V milínských zahradách a dvorech pak bylo nashromážděno na sto kusů koní. Když došly pohonné hmoty pro motorová vozidla, byla svržena do příkopů nebo přímo zapálena. Milínem tak táhl pach z pálenišť. Z velkého množství pohozené munice a zbraní všech druhů měli muži v milíně svou osobní zbraň. Běda však každému, kdo by byl Němci spatřen, že zbraň zvedá nebo míní použít. Většina obyvatel zůstávala ve svých příbytcích, pokud již dávno předtím neodešli do bezpečných území dále od Milína. Prchajícími vojsky byla silnice na písek doslova ucpána. A vojska SS se začala na katastru Milína opevňovat již 10. května. V pátek 11. května velitel vojsk SS von Pickler dostal zprávu, že od příbramy a z lesů od brd a placů postupují partizáni, paradesantní jednotka kapitána Olesinského. Němci se začali kolem Milína opevňovat. Vybudovány byly narychlo tři obrané linie. Jejich uskupení se nalézalo na prostoru obvodu Milínské kotliny od Levína na severu přes státní silnici k vrchu Běl, údolím na svahy Kojetína, odkud bylo možné přehlédnout celý bojový prostor. Strategickým místem obrany se stal i prostor od Slivice k nádraží přes Kozí vrch. Tanky a děla byly rozmístěny na silnici ve směru Buk, Slivice a k nádraží. Děla byla rovněž postavena v polích za školou, za kostelem a v polích za zahradami u Linhartů, kde bylo postaveno dělo o ráži 180 mm. Směr tohoto palebného prostředku zabezpečoval předpokládaný vstup jednotek rudé armády z východu od Radětic. Vojsko se po i samostatně zakopávalo a budovalo palposty v nejvýhodnějších místech terénu i v domech melínských obyvatel.